Na Fakultě sociálně-ekonomické univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem se v prostorech kampusu pořádala přednáška o dějinách sociální práce. Mohli jsme se zde dozvědět něco o její historii, a to od vrcholného středověku až po současnost. Dnes se koná mezinárodní seminár na tému dějiny sociální práce na Fakultě sociálně-ekonomické univerzity Jana Evangelistu Purkyně, který je zameraný na dějiny sociální práce a preberání minulých udalostí a hledání inspirací pro současnost v dějinách, které jsme zažili, prežili, a zároveň, aby jsme mali možnost sa spolu ako odborná verejnosť a aj študenti pozrieť na to, ako veci fungovali v období možno Prvej republiky, možno aj skôr, a zároveň hľadať tie miesta, ku ktorým by sme sa mohli vrátiť ako k koreňom pomoci a podpory v sociální oblasti. Konference byla pod záštitou Ministerstva práce a sociálních věcí. Pro účastníky byly připraveny semináře, které v první části pojednávaly například i o inspiraci pro současnou sociální práci, počátcích univerzitního vzdělávání po roce 1989, ale také třeba o Baťově manažerismu. Sociální práce je jeden z našich jako významných oborů na fakultě, takže je to pro nás důležitá akce. Se tady bude řešit to, jak se vůbec ten obor vyvíjel v čase, jaké byly změny, jaké jsou třeba novinky toho oboru a jaké jsou nové trendy v rámci sociální práce. Na té konferenci je velice důležité to, že jednak je pod záštitou Ministerstva práce a sociálních věcí, což je pro nás velmi dobrá vizitka, a zároveň tady máme mnoho zahraničních účastníků, zejména třeba z našich spolupracujících pracovišť ze Slovenska. Druhá část semináře pojednávala o výzkumu v sociálních vědách. Dozvěděli jsme se nejen o dějinách sociální práce na území České republiky, ale návštěvníci měli také možnost zúčastnit se tzv. Workshopů, tedy aktivit, které jsou pro sociální pracovníky užitečné a využitelné v jejich další práci.